Dámy a pánové, já jsem Preza a tohle je kanál Heavy Teddies. Dobrý, to by stačilo. Dámy a pánové, já jsem Prezo, tohle je kanál Heavy Teddies a já vás vítám ve hře Dead by Daylight. Je to novinka, hraje to skoro každej a vzhledem k tomu, že víte, že já jsem celkem loser ve hrách, tak se tady nebudu snažit o žádný let's play, gameplay a nic takového. Spíš tady tuhle hru využiju k tomu, abych vám řekl několik informací. Jak už jsem řekl, tohle je hra Dead by Daylight a je možný, že někdy v budoucnosti si zahrajeme i se Sisyfou a s dalšími lidmi, protože jak víte, on je to hlavně multiplayer. Ale dneska si nahrajeme, nebo zahrajeme s náhodnými hráči a protože jsem, jak už jsem řekl, noob, tak vám nebudu ukazovat, jak hraju za vraha a budu hrát za přeživšího, což budu taky noobit, ale snad to nebude tolik vidět. Takže se připojíme do lobby. A jak vidíte, hra je 4:3, pokud se mi to nepodařilo nějakým zázračným způsobem oříznout do 16:9, protože mi se tady nepodařilo najít změnu rozlišení, respektive toho poměru, a tak hra jednoduše jede tak, no prostě podle toho, jaký máte monitor. A můj monitor je 4:3, takže hraje ve 4:3. Respektive ono je to ještě složitější, můj monitor je 5:4, ale to je jedno. Takže omlouvám se, ale jak říkám, z tohohle nebude nějaká série, nebude to asi ani dlouhý video, nejspíš si dáme jenom jedno kolo a ještě to prostříhám, takže to snad vydržíte. Protože jsem noob, tak mi ani tak nejde o to ukázat vám, jak je tahle hra super a já jsem v ní král, ale spíš ji využít jako takovou, jak to říct, berličku a no, já už bych měl běžet. Jednoduše vám chci něco říct a využiju k tomu tuhle hru. No, na začátek bych vám měl říct, o co tady v téhleté hře vlastně vůbec jde. Jde vlastně o to, že jste jeden ze 4 přeživších a jde po vás vrah. To je jedna z možností. Pak tady samozřejmě můžete hrát za toho vraha a pak jdete po 4 přeživších. Úkolem vraha je zabít všechny přeživší a úkolem přeživších je přežít. To uděláte tak, že zapínáte generátory, které jsou tady tak různě rozmístěné po celém tady tom areálu a když slyšíte tady to srdíčko, tak je to špatný, protože to znamená, že vrah je blízko a čím rychleji běží, čím rychleji bije, tak je blíž. Takže je docela hodně blízko. Aj kurňa. Utíkej, utíkej, já se bojím otočit. Dobrý. Dobrý, už to nebě. Takže, jsou tady různě umístěný generátory, který my musíme nahodit a musíme nahodit jich 5. Tady zrovna jeden nahazuje, ale já běžím dál. Ale no tak, no tak, no tak, ježiši, slyšeli jste ten zvuk? Já jsem normálně, zdrháme, zdrháme, zdrháme. Mám pocit, že ten, co nahazoval, tak už nenahazuje nic, možná tak zeď, nebo spíš novou barvou nebeskou bránu. Každopádně, o čem jsem s vámi chtěl mluvit? Ah, do hajzlu. Já teďka můžu udělat to, že se vykašlu na generátory, který bych vám ale asi měl ukázat. A jak už jsem řekl, musíme nahodit 5 generátorů a potom se nám otevře možnost zdrhnout jednou z bran. A nebo je tady ještě jedna možnost, že když zabiju úplně všechny kromě vás, tak můžete najít tajný poklop a zdrhnout, aniž byste nahodili ty generátory. No a já jsem teďka chtěl přijít k tomu háku a udělat to, co udělal tady ten, a to je pomoct. A možná to teďka zvládnu. Jak to udělám? Dvojku, myší, jedna, jo. Super. Haha. Jinými slovy, on když vás chytne, tak vás nezabije, ale hodí vás na takovejhle hák. Vy máte možnost mu zdrhnout, už když vás nese, i z toho háku se dá za určitých okolností zdrhnout.
A když nezdrhnete, tak vám může pomoct, respektive když nezdrhnete sami, nemáte tu sílu, tak vám může pomoct někdo další. Když vás nese, tak pomůže třeba, pokud má, posvítit baterkou do očí, on vás pustí. Nebo vy se sami můžete teda vyviglit, prostě vytřepat. A nebo když už jste na háku, tak vy se můžete sami pokusit vytřepat z toho háku, ale je tam nebezpečí, že vás probodnou takový svinstva. No, a nebo vám může takhle někdo pomoct z toho háku, ale jak vidíte, tak... Tak, no. Tady tenhle ten generátor už běží, takže o ten se nemusíme starat. Já se pokusím najít nějaký jiný, abych vám ukázal, jak to přesně funguje. Jo, výborně, to je taky generátor, že jo. Takže vy k tomu přijdete a držíte takhle levé tlačítko. Problém je, že občas vyběhne taková pitlovinka a vy musíte... Já jsem debil. No a když to takhle bouchne, tak on ví, kde jste, což je naprosto fajn. Ach bože, tak nic, tak aspoň uvidíte, jak to funguje. Takže, on vás takhle chytne, hodí si vás přes rameno a já teďka můžu Ačkem a Dčkem takzvaně vyglovat, neboli se mu jako snažit, vy to, což jako, ono, já jsem si to zkoušel i z jeho pohledu a ono vás to tak jako, když on jde, tak mu to trošku, prostě hází to s ním, takže nejde úplně krásně. No a já teďka tady můžu buď viset a počkat, než umřu, nebo jestli mě někdo zachrání. No, nebo se můžu pokusit z toho teda dostat. A do háje, musím... tak mám pocit, že tohle už nedám. Sakra. Teď nemůžu zemřít, ještě jsem jim neřekl, co jsem chtěl. No. Sakra. Brýlatý muži, tohle musíme zvládnout. Já vůbec nevím, jako, jestli musím nějak silně, rychle. Popravdě, jako tu hru mám dneska nově a právě jsem zemřel. A někdo mě šel už zachránit, očividně. A byl jsem právě obětován jakémusi Cthulhu bohovi, či nějakému hentai bohovi, těžko říct. Doufám, že to neplatí pro mou duši, že je to jenom ve hře. Já svou duši nikomu dávat nechci. Ach jo, tak jo. Získali jsme za to nějaký body, když jich asi nebude moc. Dostali jsme 2700. Takže celkově už máme 5000, to se teďka přičte. Teda mělo by. Já bych mohl spektejtovat. Ostatní lidi, ale místo toho vám ukážu asi ještě jedno kolo a v tom vám už řeknu to, co bych chtěl. Za prvé, asi jste si všimli, že od posledního nedělního videa se Sisyfou nebylo až dodnes žádný nový video. Respektive ani předtím jich moc nebylo, co to je. A to je daný tím, že je teďka docela paradoxně, Já jim nerad pomáhám, protože já jim to vždycky zkazím. Takže já si radši vždycky najdu svůj a ten si zkazím klidně sám, protože já jim potom ničím jejich práce. Takže, abych to dopověděl. Oni jsou sice prázdniny, ale paradoxně... Do pytle! Paradoxně mi jde o krk! Kurja! Pomoc! Myslíte si, že když... Jinak je dobrý třeba proskakovat tady tímhletím okrem, protože on jim může projít taky, ale ne tak rychle. A pak za sebou ještě můžete zasovat věci, ale to už nastihnu. Tak tohle bylo ještě méně úspěšný než minule. Zkusíme se vyviglovat. Jak vidíte, tak jemu to docela znepříjemňuje chůzi. Nedokáže úplně chodit, vypadá, jak kdyby byl na drunk streamu. Ale já to zvládnu, děti. Děti, já to zvládnu, já se mu vyviglím. No. No, bylo to sakra těsný, no tak hold si tady budu viset a budu doufat, že tamhle ten pro mě přijde. Zatím vám to dopovím. Jsou sice prázdniny, ale paradoxně mám docela málo času a Sisyfa ještě míň. Na celý červenec, jestli byla doma asi necelý týden, tak to je moc. Hej, prosím tě, jo, ty mě asi nezachráníš, co? Jestli mě jenom hlídáš, jestli mě nepřijde zachránit někdo jiný. Takže já teďka jedu videa se Sisyfou, který jsme přetočili, včetně těch videotelefonátů, ty jsme přetočili někdy v červnu.
A ještě tam mám nějaký videa, třeba z Craftconu je tam ještě jedno video, který vyjde a tak dále a tak dále. A co se týče mých videí, tak já bohužel taky sám nemám moc času, očividně každou chvíli zemřu! Tak jo. Proti všemu, co jsem řekl, si dáme třetí a opravdu poslední kolo. A já se tentokrát pokusím nebýt za úplnýho debila. Protože takhle špatně, jak to hraju teď, obzvlášť před chvílí, tak jsem to ještě nikdy nehrál. Jinak takhle můžete zasovat ty věci za sebou. A on je, myslím, nemůže přeskočit. Ne, nemůže, může jenom rozbít. Ne, proč, sakra, proč vždycky já, proč já? Bože, ach jo, tak nic, no, tak to jsem vám toho moc neřekl. Ne, a tamhle je jeden, zachraň mě, save me, my friend. Tak já zkusím vyglovat. Takže, jak tam stojí prostě, ale možná čeká to, že mě zachrání a že on doběhne, že jo? Jo, určitě, jo, dívejte se, krása, pojď, mouření, ne. Super, teď mě ještě vyléčí. Ne, tak sereš na mě. Dobře, tak já půjdu za tebou. A přitom řeknu ten velký příběh. Jako, do pytle, jako to, že nemá Sisyfa čas, to všichni jako víme, že není pro tenhle kanál ani tak jako nějaký velký problém, protože zas tak moc samostatný videa semka netočí, když bych chtěla, ale všichni víme, jak to je. Takže to, že já mám přetočený společný videa, je takřka pro tenhle kanál v pořádku. Bohužel ale čas nemám ani já a to už se na těch videích docela odráží. Možná si pamatujete dobu, kdy tady vycházely dvě videa denně a teďka tady několik dní nevyšlo žádný, což mě docela mrzí, ale bohužel nemám čas, vlastně nikdy ani chuť. Já ho zachráním, nevím jak, ale zachráním. No takže asi bych měl spíš vypadnout. Vypadni, vůbec nevím, co se to teďka udělal. Ale bylo to odvážný. Bylo to odvážný, dámy a pánové. Přiznejte to. Po tomhle videu, to Dead by Daylight, vyjde až nedělní společný video, který bude trošku speciální, protože tenhle víkend máme se Sisyfou takové zvláštní výročí, které pochopíte, pokud jste viděli naše video, naše poprvé. Dámy a pánové, já se schovám sem a dopovím vám to. Takže, ne, neotevírejte dveře, že tady není. Super, tak jo, prostě nemám ten čas, natáčím na Bamuel Seket, připravuju Hukon, do toho ještě připravuju jednu takovou zajímavost, o které nechci ještě moc mluvit, s Katamurlokem, teda než bych o ní nechtěl mluvit s Katamurlokem, ale připravuji s Katamurlokem a já bych mu mohl jít zkusit pomoct, že? Nemusel bych být Sketa a mohl bych si zahrát na hrdinu, na hrdiného kapitána Korkorána, on je ve sklepě, že? Já to zvládnu, haha, jak toho? Já, hele chlapče, dal jsem ti možnost, nevyužil jsi ji, já jdu, nemám čas, musím na schůzku. Já zdrhnu, ne, tak ne. Vigl. Nech mě, já nechci. Ne, maminko. Au. Shit. Ne, nech mě bejt. Ne. Hej, chlapče, vidím tě predátorským viděním, pojď mě zachránit, vidím tvou odvahu, vidím tvoje odhodlání zachránit svého přítele, vidím tě, pojď, já to ještě chvíli zvládnu, ale ne moc dlouho, chlapče, nezdržuj se tam, netanči a pojď, hej, co blbne, pochodí furt dokola, proč mě, co to, ty vole, aha, tak už možná vím, proč chodil furt dokola. Shit. Dobrý, tak ten mě asi už nezachrání. Ne. A už mě nezachrání nic. Dámy a pánové, já už to nebudu dál obkecávat, protahovat a zhrnu to v několika větách. A dáme si do toho spectate, pokud tady ještě někdo zůstal. A budeme sledovat, jak se mají naše... Aha. Dobře, tak tenhle se nemá moc dobře. A tenhle? Aha. Jo. Tenhle...
Já mám pocit, že tenhle vrah si to docela dává. Jo. Aha. Tak jo. Já se na tohle asi nechci dívat. Takže jo, dámy a pánové, jak už jsem řekl, omlouvám se za to, že teďka vycházely videa v menším počtu, bylo to kvůli tomu, že nebyl čas, a protože není a ještě minimálně týden, dva nebude, tak videa asi budou vycházet v tom minimálním počtu. Nedělní video je jistota, tam se budu snažit, dokud se Sisyfa bude dýchat a bude chtít dýchat pro tenhle kanál. A co se týče ty videa nad rámec toho nedělního společního, tak tam to bude fakt záležet od toho, jak budu mít čas. Je tady ale jedna pozitivní zpráva, teda jak se to vezme. Od příští soboty do dalšího pátku, tedy od 6.8. do 12.8. jsme na videokempu ve Volyni. Ano, slyšíte dobře, já a Sisyfa jsme na videokempu ve Volyni. Jak se to stalo? Neptejte se. Vážně se neptejte. Dobře, ve skutečnosti oslovili mě a já jsem jim řekl, jestli nechtějí Sisyfu, a oni řekli, že jo. Takže tak. Takže bych měl být se Sisyfou na jednom místě 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 dní. Myslím si, že pokud se nestane nějaká neočekávaná záležitost, tak bychom měli natočit a přetočit tolik videí na kanál, že už nebudu muset nedělní videa do konce roku řešit. Takže držte palce. Já teda pochybuju, že mi někdo z vás na videokemp jel, už jenom protože je to do 18 let, ale hlavně spousta lidí o tom má různý názory, náhledy a tak. Já tam jedu z toho důvodu, že nemám tu zkušenost, chci to zažít na vlastní kůži a třeba se poučit, narazit nosem do zdi, a nebo se taky pokusit udělat to tam trochu jinak, aby to ty děti opravdu zajímalo a něco jim to dalo a mě to přineslo nový odběratele. Každopádně, jak už jsem řekl, já a Sisyfa budeme od 6.8. do 12.8. na videokempu ve Volyni. Je to domluvený, Sisyfa mi to potvrdila několikanásobně, takže doufám, že na to nezapomněla, jinak ji zabiju. A to znamená, že na jednu stranu tady týden nebudeme, takže ty videa budou muset být přetočený a naplánovaný předem. Na druhou stranu to taky znamená, že by mělo vzniknout tolik materiálu, že já fakt nevím, co s ním budeme dělat. Teda, já vím, co s ním budu dělat, ale víte, jak to myslím. Každopádně, mějte se moc hezky, myslím, že už jsem kecal dostatečně dlouho, myslím, že bych měl odejít a tuhle hru nechat někde daleko za sebou, pokud vás teda z nějakého sadistického důvodu nebavilo to, jak jsem to hrál, v tom případě fuck you, a já se s vámi loučím a u nějakého dalšího videa, anebo ve Volyni, mohli bychom udělat sraz ve Volyni, to by bylo hustý, přišel by někdo na sraz do Volyně, na heavy sraz ve Volyni, napište mi to do komentáře. Každopádně mějte se moc hezky a dobrou noc.